Ahoj, pět se hlásí doktor se dalším dílem ze hry Anno 1800 a z DLC Docklands. Hele, tenhle Karl nám tady nabízí smlouvu. A zaplatí nám 20 tisíc. To je dobrý, to beru. Díky. Díky, kámo. Tak. Nám tady ale... trošku... umírají lidičky. Máme tady nějaký mor. Nejsme jako v plusu vůbec, jako jsme v plusu technicky, ale je to hrozný. We lack requisite materials. Nemáme. Co nemáme? Nemáme uhlí vůbec. To mi ani neříkejte, kde je uhlí. Máme 500. Koukejte, kolik máme uhlí normálně. Kolik máme, hele, tyjo, šnaps. Oh, lala, šnaps. Ale šnaps jde do plusu šíleně. Já už se v tom tady upřímně přestávám jako orientovat, takže mídlo úplně zmizelo, ale to protože asi jsme něco vybrali. Tohle to je co? Jo, tady jsme vybrali celkem, tady máme 300 mídla, no. To jdeme prodat. Tak, 150, to je obchod, a tady máš 150, a to je obchod, tak, ne, takový, já nevím, takový čítování, trošku mi to přijde částečně, jakože, no, jako ne, ale jako jo. Tady tohle to je v minusu 200, ale já furt nechápu, proč jsem jenom plus 26, proč 1300. Kde jako mi ty peníze tečou, nechápu. Tady mi asi někde trošku tečou, mi přijde. Co se tady děje? Klobásy tu docházejí. Chtěli byste konzervy? A nemáte tu divadlo? Oh, hele, divadlo vám dám, to bude docela easy asi. To máte zde, že jo? Variety theater. Takový teatr někde postavíme. Potřebujeme ale spoustu cihel, oceli a oken. A ani jedno tady nemáme. Nebo máme, ale velmi málo. Počkej, co přijelo? Jo, ta frigata, to je... papagaj. Papocha tu máme. Tak pojď. Ježiš, tady není šnaps vůbec. Oh no, ten šnaps je úplně v háji. Počkej. Neobchoduju ho tady. Ne, to není obchod, tohle je obchod. Neobchoduju. No jako obchoduju, ale importuju ho. Nechcete, já furt přeskakuju ty suroviny, že jo? Tady, ale... Nedáme spíše ryby teďka? Kurník šopa. Dáme ryby místo. Vím, že musí člověk udržovat stejnou surovinu, aby mu to odemykalo ty věci, ale my jsme to už všechno... Jo. My jsme to odemkli už za ty suroviny. Tady, dřevo. Máme, dřevo máme nejobchodovanější, takže tohle mi odemkne. Dřevo. Dobrá, tak to snad nějak zase spravíme. Co dál tady chybí ještě? Šnaps už se tak nějak zase vyrovnalo. Hele. Počkejte, pojďme na ty cihly. Takže 50 cihel. 50 oken. To je jedna loď. Orel. Eagle. A co chtěl? Ocelový tyhle. Tak, to je další. Tak jo. To dovezeme sem. Tak, už jsme zase lehce v pusu. No to je tragédie, ty bláho. Tady máme novou osadu. Tahle osada. Ship of the line. Tahle osada by produkuje kožešiny teda. Nebo osada, ostrov. A máme tady nějaký takovýhle věci. Klobásky tu máme. Hele, ty lidi jsou zásobený jako jak.
Ty lidi jsou zásobený dobře. Můžeme tady dělat obilí? Nemůžeme. Takže chleba budeme... Chleba. Budeme muset to dovážet. Když bychom potřebovali. Tady něco málo upgradeneme. Asi co? A uděláme to všechno. You reached a new milestone. Tady byla trošku tragédie s klobásama, ne? Myslím, že... Tyjo, tady klobásová krize. Povolejte do zbraní všechny řezníky. Vyhlašuji válku všem čuňkům. Tak. A tohle nemůžu, protože nemám cihly. Já jsem se měl dovíst ještě víc cihel, sakryš. Hej, flotela naše obchodní. Počkej, tady mi někdo chybí. Dělníci, já jsem postavil moc tohodle. Pojďme upgradeovat nějaký vidláky zde třeba tady v centru, takhle. Yes, ok. Já budu chtít ještě víc klobás. Jak jsme tady na tom s chlebem, s obilím a tak dále? Šnaps tu není. Ty vole, šnapsová krize. Oh no. A tady jsme na to s bramborem jak? Brambor jde dolů. Ty jo, já budu potřebovat další jako bramborovou farmu nebo co? Já jsem měl naplánovaný sklady, ale to nevypadá. Další na šnaps fabriku. Dobrá, můžu někde u někoho tohle neutrálního nakupovat nějaký šnaps nebo nějakou bramboru nebo... The bright young sapling. I'm watching your every move. Ne. Ship under attack. Zereda. Útočí na nás. Oh no. On poslal tři lodě. Ship of the line se brání. Pal! Výborně, jedna potopená. Hele, Jean. La Fortune, jo, aha, ale chce, abych mu zaplatil. Tak určitě. Kamaráde, ty jsi přišel o lodě. Ty tady přicházíš o lodě. V Grasí mají nové pivní festival. Si to dovolujou teda? Si to dovolujou. Tak, tady jsme na tom jak, jako? Tady jsme v minusu 200, to je tragický, ale... Oni ten nový svět mi to možná trošku taky jako kazí, že jo? 200, tady, ale tady v plusu. To bude tak nějak se všechno se vším. Co tady můžeme udělat, abychom jim jako vylepšili? Oni chtějí to pivo pak a kávu chtějí, ale to mi moc nevydělají. Pivo mi vydělá... To nevím, co se tam bude za podmínky. Kolik chtějí ještě lidí, nebo kolik... Počkej, kde máme to kafe vůbec? Tady rozhodně ne. Tady děláme kafe. Je tu kafe? Teď je tady 150 kafe. A proč mimochodem jsou tady dvě tyhle sty? Ship of the line. Jedna, pojď sem. A tahle ta loď je co zač? Oh, v Africe se... Oh, wow. Hele, do Afriky já nelezu. Do Afriky já nelezu. To je na mě moc složitý. Co je tohle z toho za loď? Europa, Rum, ok. To je tohle z toho, že jo. Tak, tady to vykládáš, tak tady naložíš kávu. Tady káva, tady káva, tak. Ale naložíš 4 kafe, to bude stačit, si myslím. Tady to vyložíš všechno. Tak. Dobrá. Já bych potřeboval poslat... Hele, tady jsme... To je nějaký bordel, z nich vypadl z pirátů. My bychom potřebovali poslat ty... to kafe domů, že? Taky. Bílá vlajka. Oh, character item. OK. Ale jako... Obchodujeme peníze, jako hotovost máme vysokou, to je v pohodě, hotovost, jako to asi úplně neřešíme. Spíš ten šnaps musíme vyřešit a ty brambory a oblečení jde taky dolů.
Oblečení já dovážím, že jo? Tady už se žádný netvoří, takže tady jsme na tom jak s oblečením. Oh, wow. Celý se to začíná sypat, hele. OK. Celý se to začíná sypat. Vleze se nám sem ještě někde něco jako... Sem by se nám mohly rozhodně vlézt nějaké farmy. Co tady? Vleze se mi to sem? Oh, sakra. Tady chybí. To nevadí. Já to posunu. Tam by se to vlezlo, ale vypadalo by to divně. Já tyhle ty můžu posunout. Já to můžu posunout jenom celý. Tyhle tři zbouráme, tak. A postavíme je tady. Tak a mezi tím tady těmuhle děláme tohle. Jo a ještě tyhle tři, vlastně, ok. Tak. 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 Třeba sem. Třeba sem. Tak, to by mohlo být takhle. S tím, že... To můžeme vzít takhle. No, ale to bude zase dál ta budova. Tak nic, tak já ji... Já udělám takhle. Tak a tak a tak. A teď otázka, jestli to chceme... Jestli tady chceme nový sklad, anebo to necháme takhle. Otázka jedna, otázka druhá. Ale uhni se, tady zavazíš. Šup, šup, šup. A je tohle, takže tady můžeme postavit to divadlo, než na to zase zapomenu. Divadlo, divadlo. Kam dáme divadlo? Bych ho dal někam sem. Ty lidi odstěhuju. Odstěhujem tyhle parchanty tady stejně. Nemají co dělat. Jedni. Druzí. Už jsem tady udělal takhle tu cestu zatím. Další. A tady bude divadlo. Tak. Krása, krása. By nám mohlo něco přidat málo. Bude drahý na provoz, ne? 97 to jde, to je v pohodě. No, není taková drahota, ale oni začnou být spokojení, že jo? Plus 6 za každýho peněz, tak to by nám mohlo kompenzovat. Tady tyhle, furt tady máme málo, ale protože oni nemají něco. Šnaps vůbec nemají, Jesus. Ten šnaps je tragický. Můžu někde pěstovat brambory? Tady nemůžu. Tohle je jediné místo, kde já můžu pěstovat brambory. Hele, Bente, neprodáváš... Prodává rum, prodává konzervy, slad, obilí, brambory, ne prostě. A tady? Tady asi taky něco. Tady nemáš vůbec nic, ok. Ty bláho. Tak my to budeme muset udělat tak, že tady nakopírem ještě jednu farmu. A tady jsem chtěl udělat normálně krásný molo a vycházkový nějaký vycházkovou zónu a všechno a ono ne. A v tomhle dělají kdo? V tom dělají taky vidláci. No to je sakra. Už nechci další vidláky tady na tomhle ostrově. Oh no, tady se mi to zbouralo, protože jsem zapomněl postavit cestu. A no jo, jste taky mohli. Počkej, dá se to udělat takhle? Dá se to udělat takhle. Výborně. Kolik lidí potřebuji do té destilérky? 50 lidí do destilérky. To je jako trošku hodně, ne? Hele, šnaps máme už zase nějaký. Dorazil. Hele, tak uvidíme, jak se to srovná, no. Ale tady je to...
Abych ho mohl nakupovat, ne? Normálně. Já budu nakupovat. To je jednoduchý. Třeba takhle. Tak. Hele, blížíme se k prvnímu milionu. To, že nakoupím pár věcí, za to se není třeba vůbec stydět. Tenhle pirát tady zkouší jako co. Hele, tady nám veze rum, kožichy a látku. A my máme kolik těch kožichů? My jich máme spousta. Rum lehce dochází, rum je v pohodě, rum tady koupím, to není problém. Jak jsme na tom s brýlema, jako brýle taky dobrý. Kožešiny úplně parádní, konzervy taky dobrý. Tady, kdo to tady chtěl už, vy jste chtěli konzervy, že jo, nebo kdo to chtěl konzervy tady? Vy jste chtěli konzervy, to mi přidá pár peněz. Máme tu ještě nějakou volnou obchodní loď na téhle trase? Nebo jakože máme, ale máme tu... Jo, Clipper, ok, máme tu, jsem chtěl říct, loď, která má místo. Puzzle quest, jo, děkuju, to vezmu. Ok, počkej. Vezmeme dvě konzervy? Jednu konzervu? Přemýšlím jako, jak to... Dvě bude možná moc a jedna bude málo. Kolik vozím toho šnapsu? 15. A šicí stroje tady chtěj? Ještě ne, ne. Jo, chtěj, ty kráso, ok. Nebo potom budou chtít, ale už jakože chtěj. Ok, už jsme zase trošku v plusu. Ale tady musí chybět prostě zásadně, jako oblečení tu není. Chleba tu je, ty kráso. Na rozdávání úplně. Šnaps tu není, hadry tu nejsou. Šnaps a hadry. Což je blbý, když hadry tady děláme. A ještě dovážíme jinam. Ona chtěla hledat nějaký ty zvířátka, co evidentně. Kdo nás útočí? Oh, přijeli zpátky piráti. Okay, jo, ježišmane, kde jsme? Tady, na tu zaparkovanou loď. Tak. Jedna loď zničená. Tady pluje další Ship of the Line, to vydržíme s touhle. Zjistíš tu malou loď. Stíhneš to zničit? Pojďme už plout. Ještě odpal. Tak a pluj. Ty vole, on to nezničil, to si dáš srandu. Pál, tak a pluj. Pluj, loďko, pluj, světremu závod. OK. Už se stahuje tady. Oh, to bylo těsný, OK. Vy jste tu bílou vlajku. Asi. Překvapení. Spoza útesu. Nečekána. Vypluje další. Ship of the line. Zablokujte je. Palte všim! Tak, tohle by ho mělo naučit trošku. Jo, tady má další tři lodi, okej. Okay.
A tady další. A shit. To nevadí. Ale čím víc lodím takhle zničíme na moři, tak tím bude větší šance, že nám pak hodí zase návrh na mír. Tentokrát třeba aniž bychom museli něco platit. Takže vezmi tohle, ty tady pluješ s tím legendárním Jesus, já mám tady furt toho legendárního joudu. Toho musím někde jako dát. S tím tady bejt nemůžu. Tady mám jednoho a toho druhého musím dát sem teda. Ona chce tady, hele jo, klidně si tady vole osídli to. To mi je jedno, ještě ten quest musím tady splnit, že jo, tady jsme měli jedno další zvíře zde. Tady další. Oni jsou naštěstí označený, jak na minimapě, tak zvýrazněný na té mapě. Jasně, okej, okay. Hele milion, blížíme se k milionu, to je krásný. Tak, tady jsme postavili teda tohle, tady máme strašně těch artisanů, kteří nemají co dělat. Co tady máme? Máme tu železo, máme tu uhlí, pojďme dělat nějaký, nějakou ocel, ne? To dělají dělníci, ale do prčic. To dělají dělníci, co tady můžou dělat? Co tady můžou dělat artisani? Šicí stroje, na to potřebujeme ocel. Jo? City. OK. To je super. Co je tohle? Muzeum. To ještě nemáme. Konzervy už se zásobujou, teď budou chtít šicí stroje, takže na tu loď další hodíme i šicí stroje. Na tu obchodní tady. Jo. Tak. Ty bychom asi měli zvednout tu produkci. Je taková velmi chabá. Nebo taková chabá, no. Sotva se držící produkce. 8 000 mi dala a tím jsme překonali hranice. Máme 1 000 000 peněz. Dolarů. Čeho? Je tam znak dolarů. To je tohle. Na to potřebujeme dřevo a na to potřebujeme ocel. A potřebujeme na to 150 artisanů. Kupuje to někdo? Jo, počkej, kožichy. Je, kožichy můžeme prodat tady ve velkým. Ou, to chci. Kolik jich máme? Jich musíme mít strašně moc. Okay. Hele. Půjdeme prodat nějaký věci. Mě to baví tohle, to manuální prodávání docela. 50 tohodle a pojďte mi prodat papriky, 50 paprik, asi jo, těch máme docela dost, tak. A sem. A můžu prodat ještě něco? Ještě vyslat na obchodní cestu. Zase? Under attack? Jo, oni se na mě zase vrhli zde, OK. Oh no. New orders. 20 plachet. Pojďte na pomoc. Pojďte na pomoc. Doufám, že útočí na ty zničený, už poškozený lodě. To je jedna zničená. Zatoč a znič tohle. On hnedka začne točit na tu novou. Tak, výborně. Další zničená. Pluj takhle hezky bokem. A útoč na tuhle. Skvělá práce a teď se zařaď na levo bok od fregaty a začni po ní pálit. Krát se nezastavuj. Pluj dál, pluj dál. Otoč to. Tak. Ship of the line. Pál, ne? Máš, můžeš pálit s pár dělama. No. Hele, na mě si jen tak nepřijdete. Hele, ty vystřídáš tady. Ty půjdeš.
ty budeš hlídkovat s touhle lodí a ty pozbíráš tenhle ten bordel, co tady z nich opadal. Tak, co se děje? Plus 10% need consumption. Ok, hele, to je dobrý, já nemám moc. Ne, destilérka zrovna, to si děláš srandu, ale ok. Prčic, ale ještě, že to bylo tady, že kdyby to bylo tohle, tak to je normálně totální zkáza našeho šnapsového průmyslu. A dobrý. Přežijeme. Tady jsem chtěl něco prodávat. Ok. Plachty můžeme tady, co? Asi nějaký dát do háje. Že to se moc neprodává, plachty. Nebo za to nedostane moc peněz, takhle. Za železo asi taky něco. Za čuníky, já to nechci. Za čuníky taky nejspíš ne, ale... Máme ty... Louis tady máme, to máme spoustu. Požár uhašen, tak hoďte tam zpátky tu destilérku. My máme spousta toho loje, ale jako tragický množství, takže potřebujeme spíš dělat... Tohle jsem chtěl. Potřebujeme dělat to mídlo. Nemám já tady nějaký bonus na mídlo někde náhodou? A trade union, počkej, co to je? Soap factory, oh. Tady můžu dát ještě. Tak. To by mělo být v tom bonusu. Yes, ještě jedna se tam leze. Je krásný. Tak, hele, lodičky moje krásný, nebo ty, lodičko moje krásná. Pojď blíž. Blíž, pojď. Ať můžeš obchodovat. Hele, kožichy. 50 tisíc, yes. Počkej, co? To je jenom za 8? Wow, to se skoro nevyplatí prodávat. No, to je taky za tragédii. OK. To jsou velmi tragický sumy teda. Velmi tragický sumy. Tak, pojďme tady trošku zvelebovat tenhle ten ostrůvek tady na tohle dlabu. My zde máme něco rozestavěného, respektive já potřebuji asi víc lidí. Hele, oni chtějí chleba tentokrát už tady. Chleba to bude trošku problém, pač tady je chleba nějaký. Ta loď, co sem pluje, tahle, tak by mohla... Ona odsaď vozí šnaps. Počkej, jak jsme na tom vůbec? To možná mi krade ten šnaps ve velkým, holy fuck. No jasně, tady ho 200, já ho v podstatě přendávám ze skladu do skladu. Oh no, ok, takže. Úprava, co to bylo, tohle. Rozhodně to sníž třeba na 5 tentokrát, pak to zvedneme. Na 5 je málo, ono to pak překle, 10. 10. Tak, 50%. Ale tady taky rovnou nalož chlebík. Chlebík, ale nakládej třeba 10 chleba, tak. A tady ho vylož. Tak, výborně. Cool. Já pak jako většinu chleba mám tady, no. Tady máme nejvíc chleba, takže... Můžeme odvíst. Hlejte si, já vezmu normálně tu fregatu, tuhle stu, a půjdu odvíst zpátky nějaký ten šnaps, to je strašný. Tady se furt snaží normálně s těma, pojď sem, zatoč, rychle, pal, sejm je. Nice. Tak, pojď rychle prodat, ať to můžeme zvednout. Co tady otravuješ s tou lodí furt? Blokuje přístav. To je úkol a já ho nechci, ale. Pojď sem. Tak, plachty prodáme za... Čuníky za... A Luisa, tyhle, to jsou tragický. To je tragédie, takovýhle ceny. To je normálně zlodějina, hele. To je opravdu zlodějina.
Co to je za úkol, prčic? Destroy quest. Jít do háje. Vypadni. Ovlivňuje to nějak ceny, když jí to odmítnu? Ne. Co ona má ještě mimochodem tady? Brambory. Potato fertility provide. Oh! To možná koupím, hele. Protože na tom dalším ostrově budu moc pěstovat brambory. Na šnaps. Dělej, otoč se, než to zmizí, tady si to resetuje každou chvilku, to je hrozný. Dělej. Nemohl, proč nezacouvala ta loď? Tak, co tady máš dál? Papriky to muzeum, natotit labu. Tohle do muzea můžeme dát. Postavíme muzeum ještě taky. To je taky do muzea. To je všechno, to ber. Ono už to zmizelo, ono už se to resetovalo, že jo? Jo, já to nemám kam dát, ok, tak. 18 těch. Tak, dobrá. Děla za 228, to je docela slušný, ale. Takže, tady jsem chtěl postavit nový lidičky teda. Což nový lidičky budou vyžadovat asi nový oblečení. To tady děláme nějaký, tady je docela dost, šnapsuje tady až kam. Takže to nepotřebujeme. Oni začínají chtít teda chleba, ten budeme dovážet, klobásy a kostel chtějí. Kostel jim postavíme, na to máme cihly, to je v pohodě. Takže kostel zde, kostel here. A to můžeme postavit tady. Postavíme tady. Jo, dobře, budeme tady si takhle rozšířovat. Hele, tady normálně zůstala cesta od té anexe toho ostrova. A tady taky. He? To nemají úplně... To je takový drobnej bug trošku. Že jim to nesmaže všechno. Že když to anektujete, tak se to má všechno smazat, že jo? To, co tam bylo na tom ostrově. Ale ne, úplně všechno se smazalo. Pam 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 pam. Dobrá, to by tady bylo, přidáme nějaký lidičky, ne, už nemáme milion, už jsme bez milionu, náš milion je v čoudu. Ta-da-da. Tady na tomhle ostrově, když je všechno v pořádku, vyděláváme 1700, jo, na tom druhém. Na tom prvním ostrově, když je všechno v pořádku, 1300 nebo 1400, což je docela málo, si myslím, že tady bychom mohli vydělávat víc. Měli bychom tady vydělávat víc asi, nevím proč to. Ty lidi tady dělají jako co? Se jim motaj. Tahle fregata jako s někým pluje, nebo co dělá? Jo, to je tam, ok, to s ním pluje, dobrá, to je v pohodě. Ok. Tady teda neuděláme žádný obilí, což je škoda, potřebuji obilí hlavně teda. Tu fertilitu na obilí by to chtělo, ale to koupím jenom u té... Tady jsou trade union podobné věci. 200 tisíc, holy shit. Ne, to se mi nelíbí. Tady máme, tady jsou lidičky, maintenance cost. Bishop. Ok, se mi nelíbí, teď ničemu. Dobrá, helejte se. No. Tak jsme v plusu. Měli jsme na chvilku svůj první milion, teď už ho zase nemáme, to nevadí. On zase bude. A nakupuju nějaký tady věci. Ono se to vyplatí, jak nakupovat. No. Ono se to pak vyplatí nakupovat, protože vlastně tím, že to máte dostupný ty suroviny, tak vyděláte víc, protože ty lidi jsou spokojení. Jo. Takže jo, to je takhle, máme spousta těch inženýrů a měli bychom asi začít dělat, vrhnout se na tyhle ty nové věci, tady třeba jako rafinérie, tady jsou dělníci, já budu potřebovat dělníky zase. OK, já musím uvolnit spoustu farmářů odsaď. Já budu muset uvolnit farmáře. A to absolutně nemám šajna jako který, protože všichni jsou tady zásadní, zvlášť ty brambory a destilérky, to jsou jediný farmáři, který tady jsou ještě, tak dělají na bramborových farmách, obilných farmách, v destilérkách. Ok, prasečák tady je, taky potřebuji doprčit celé, tady produkuju mýdlo. V těch mýdlárnách a na ten lůj to dělají už dělníci, že jo?
v mlýnech dělají, no, ale tam jich je 10, to nic není. To, co dělají dělníci už. Všechno, no, cihly. No, to je... To nic, to budeme muset nějak vymyslet. Uvolnit ještě víc těch, uvolnit ještě víc farmářů, abych měl víc dělníků. No já nevím, jak to udělat. On je docela velký tady, on má víc populace. Jak zjistím, kolik on má populace, víte to? Má dvě divadla. Asi to prostě bude chtít víc lidí. Možná má víc lidí jenom. Tady je místo, hele. Započneme masivní výstavbu, což mi zase rozhodí kompletně všechny suroviny. Ale jo. Dáme to normálně takhle. Pak uvidíme. Tak, máme to takhle. Je tam taková dvojitá cesta. Já bych nejradši dělal takovýhle cesty. S prostorem pro stromky, ale to je... A je taky trošku jako místo bude chybět. No, tak tyhle budeme muset zazásobit, uvidíme, jak se to srovná. A končíme opět s milionem, to je krásný. A hlavně influence, já budu potřebovat víc lidí, abych měl influence, abych dostal bonus, což budeme mít za chvilku, to je krásný, takže pak je vyupgradujeme na dělníky a začneme tady s tím inženýrským dalším kolem surovin. Co oni chtějí. Miserably content. Ještě nic, protože ještě nemáme odemknutý. Budou chtít to kolo. Schválně, když upgradeu teďka někoho. Že máme pár těch artisanů. Tady tohle můžeme upgradeovat. Ještě. Tak, to bude za chvilku. Poslední slovíček, je to tam. Bum tarata. Plus 31 peněz. Plus 31 peněz za kolo a kolo bude, to chce už kaučuk, ježišmarja, to budeme z nového světa muset produkovat. A fabriku, a ta vyžaduje elektřinu, takže bude muset rozjet elektřinu. Jajks. No dobrá, to já to nějak rozjedu a uvidíme. Uvidíme zase příště, protože pro dnešek je to vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Anno 1800. Pokud se vám líbilo, dejte like nebo napište do komentáře. A jo, my se uvidíme. Co jsem tady chtěl? Šnaps. My se uvidíme. Tady jsou zvířátka. Kondor. Ovce mám, ty nechci. Muzeum. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.